Primula. Doležal. Zikmund přenechává Kotouč. Tomáš Irmozákovi a tahle střela zapadla přes ruku Jana Lukáše. 1-0 pro hostující Spartu a trvalo to 31 minut a 9 sekund, než se některý z týmů prosadil. Vypadá to na Tomáše Dvořáka jako střelce nebo Zdeňka Doležala. Výborná práce Patrika Primu, tu rozhodně může naznačit. A teď Tomáš Dvořák pálí. Páska. Jestli ještě Primula škrtnul Kotouč. Těžko říct tady na monitoru z tohoto úhlu pohledu, možná teď nám ten obrázek nabídne. Necháme na rozhodčích, jak oni přisoudí góly a asistence. Každopádně gól Sparty vyústil dobrým forcheckingem Primuly. A nejenom teďka, ale dlouhodobý trend, kdy Olomouc spoléhá na obranu. Už na to, aby zhopne přes cíle a teď Roman Horák pohotový v předbrankovém prostoru. Doklepává Kotouč 2-0 pro Spartu. Čas 42:29. Nebezpečná situace z pohledu olomouckých. Co udělali hráči Olomouce špatně? Všichni čtyři se zadívali za Kotoučem a nepřebrali si volného hráče, kterým zůstal Roman Horák, který naopak výborně přečetl hru jako centr, držel osu hřiště, nikam nespěchal. Právě Klimek s Káňou. Zdeněk Noták s Janem Tomajkem už tedy reagují. A teď nedorozumění mezi Lukášem a Alexem Rašnerem. 3-0 pro Spartu. Kuriozní moment, Ladislav Zikmund doklepl volný kotouč. A tohle utkání vypadá jako rozhodnuté. Čas 54:14. Někdy je prostě hokej tak rychlej, že se nedokážete na poslední chvíli domluvit. Teď to předvedli brankář s obráncem a vyústí to gól soupeře. Víc asi netřeba popisovat k tomuhletomu momentu. Krásný výrak, testený okamžik, jak Rašner, tak Lukáš šáhli do toho puku, který byl nepříjemně nahozený, nebyl skrocený. A teď, kdo to má, nemá to nikdo. Včera za bránkou ještě Jiří Ondrušek a předcel olomoucký gól. Jiří Ondrušek procedil Kotouč výstrojí Jakuba Neužila 1-3. A Olomouci zbývají 4 minuty a 24 sekund na 2 góly. Málo času na to, kolik Olomouc potřebuje střelit gólu, ale pořád má 4,5 minuty, to je dala gól ze situace. Takové charakteristické pro její hru, kdy se snaží získat Kotouč na zadním mantinelu a obránci, který si sjíždí z modré čáry na strany, tak aby byli volní, měli hokejku po ruce, přesně jak teďka Jiří Ondrušek z jedničky střílí. Dobře sehraný, jednoduše důležitý vyhraný souboj na zadní mantinelu. Základ celé akce. Tam Lukáš Kučera s Janem Knotkem si počínali velmi dobře. Jiří Ondrušek z toho těží svůj první gol v tomhle utkání. Přihledá prostor jako falešný bek. Jeho křížná přihrávka, parádní Jana Káňu, 2-3. Nádherná kombinace a David Krejčí teď vytvořil gólovou pozici pro Jana Káňu v situaci 6-5, čas 57:34. Krejčí výborně, opravdu bavíme se o něm mockrát, protože je k tomu důvod. I teď tu nahrávku dostane na backhand, ta nahrávka je špatná. On má napřaženo, to znamená dát rychle hokejku dolů a Kotouč ztrotit už je těžký. Naznačí ještě střelu, Kotouč si potáhne tak, aby roztáhl spartianskou defenzívu spartianských 5 hráčů, protože ví moc dobře, že Honza Káňa je na vrcholku kruhu nebo na kruhu na vzdálené straně úplně volnej adrese, perfektní nahrávku, hrubká, přesná Káňa. Rostislav Oleš naskakuje do téhle šestky. Krejčí. Krejčí ho ráno vyrovnáno! To je neuvěřitelné! Olomouc skóruje po druhé! 3-6 bez brankáře! A bomba Davida Krejčího zapluva do spartianské branky. Čas 58:39. Ne,
já nic neříkám, já to nechám plynout. Velice 62 utkání v základní části NHL se stělesňuje v těchto zkušenostech. Dvě naprosto odlišné varianty řešení zvolil David Krejčí při druhém, při třetím gólu. Přesně ty varianty, o kterých mluvil Martin Hosták před zápasem. A trefil přesně svůj osmý gól z 20. nájezdu v kariéře. Olomouc se znovu dostává do vedení. Lukáš nahodil penalty Lumí. Krásně bylo vidět, jak si nachystal Jakuba Neužila. Otevřel si ten prostor na lapačku do víka a trefil.